Je to jedna z nejdůležitějších zpráv, kterou můžete v životě získat a sdělit. Většinou jde o informaci radostnou. Každopádně je to pokaždé zpráva, která se nedá jen tak přeslechnout. V našem případě je tato zpráva radostná vždycky. Ale i když jsme k této zprávě urazili dlouhou a někdy i strastiplnou cestu, pořád ještě nemusí být těhotenství šťastným finále celého příběhu. Musíme vědět, kde to těhotenství je uhnízděné, může být uhnízděné v děloze nebo mimo dělohu, a do té doby, než zjistíme, že těhotenství je na místě, na kterém má být, to je v dutině děložní, a že je prosperující, tak do té doby máme pacientku ve sledování my. Ježiš, já už jsem starý vlk v asistované reprodukci a asistovanou reprodukci dělám od roku 95 a do dneška. Dneska už to jsou velký děti a k Vánocům, k Velikonocům dostávám prostě obrázky, takže máme možnost i sledovat jejich další vývoj a co všechno umí a jak jsou dokonalí. A já si myslím, že děti po asistované reprodukce se od těch vzniklých přirozenou cestou nějak neliší. Možná jsou rozmazlenější, protože jsou si ty rodiče uvědomují, že to není samozřejmost přivést na svět potomka. No a to je všechno. Prošli jsme zákulisím reprodukční medicíny. Pro laika snad pochopitelně a ani odborníky jsme snad vyloženě neurazili. Nastávajícím maminkám zbývá už jen popřát, ať je těhotenství klidné, bez komplikací a skončí tím největším zázrakem, který všichni tak dobře známe.